bez frází. Životní příběhy sportovců jejich vlastními slovy. První díl. Předmluva Michala Šafáře. Mezi spovědí a terapií. Už nevím, kdy jsem si uvědomil, že jsou v mých očích příběhy bez frází kombinací spovědi a terapie. Něco ale vím. Vím, že jsou o třech hodnotách. O odvaze, důvěře a naději. O odvaze pustit se na neznámé území, psát dlouhé texty, většinou o nepříliš líbivých věcech a na internetu. To je, smírnou mírnou nadsázkou, formát na hraně profesní sebevraždy. A k tomu na druhé straně sportovci, kteří potřebují stejnou dávku odvahy. Odvahy víc pravdou ven, nabídnout osobní příběh, Často velmi odlišný od roky pracně budovaného mediálního obrazu. O důvěře, která je klíčem pro otevírání konfliktů, traumat, bolestivých selhání či zranění duše. Je to jako chůze po hraně. Bez empatie, navázání dobrého vztahu a získání pocitu bezpečí nikdo svou třináctou komnatu neotevře. Tím, co z ní nabídne, vkládá nezměrnou důvěru do rukou autorů. Překročení dohodnuté hranice může ublížit. Nevratně. A zastavení na půl cesty rodí banality, kliše a nic neříkající fráze. Tady se nehraje na žádné varování, žluté karty nebo podmínečný trest. Jednou ztracená důvěra je navždy ztracenou. O naději, jako principu, pro všechny sportovce a lidi kolem nich, že někoho opravdu zajímáš. Ne jenom jako producent branek, bodů, vteřin, ale jako člověk, lidská bytost. Že nejsi obklopen nepřáteli, že někdo stojí na tvé straně a je otevřený naslouchat tomu, na co se skoro bojíš pomyslet, co si radši zatlačil někde do temnoty zapomnění. Že existuje partner, který předá tvé poselství a dá mu tvar srozumitelný ostatním. Pro tu odvahu, důvěru a naději Čtu bez frází rád a dávám příběhy číst i svým klientům, trenérům, sportovcům, rodičům. A největší radost mám, když vidím, že jim to prospívá. Že si kousek té odvahy, důvěry a naděje odnášejí do svého dalšího života. Magistr Michal Šafář, PhD. Děkan Fakulty tělesné kultury Univerzity Palackého v Olomouci, předseda Asociace sportovních psychologů České republiky. Barbora Strýcová, šíleně krásná. Tenis, vítězka dvou turnajů WTA, čtyřnásobná šampionka Fed bronz z olympijských her. Příběh ze srpna 2018. Přijměte pozvání na posezení u kávy se ženou, která o sobě může říct, že je opravdová bojovnice. Elitní česká tenistka vypráví otevřeně o prostředí, kde se nosí všechno, jen ne otevřenost. Tak jo, hraju proti Sereně, takže mě tam dneska asi umlátí. Když proti mně stojí Serena Williams, vítězka 23 Grand Slamů, jsou tohle moje první myšlenky hned po probuzení. Podobné je to skoro s jakoukoliv holkou stop ten. Všechny jsou větší i silnější, tak to je. Často vlastně skoro vždycky jdu na kurz tím, že mám základní nevýhodu, protože měřím jen 164 cm. Před zápasem si musím po každé v klidu sednout a uvědomit si, že mám něco, co ona nemá. Fajn, nedám tak velkou ránu, ale můj tenis je takový, že to umím každému znechutit. Dostat soupeřku do nepohody, vyhodit je z rytmu, aby měla problém dát dobrý balón. Jo, tohle jsem já. Můj styl je takový, Každý zápas mě bolí a snažím se, aby to bolelo taky i soupeřku. I tu nejlepší. Bolest je mojí součástí a symbolem. Už pět let hraju s natrženou achilovkou. Nechci na operaci, takže to neřeším. Na kosti se mi kvůli tomu udělal výrůstek, který řeže do šlachy. A jelikož jsem na kurtu vždycky minimálně hodinu a půl, cítím to pořád. Všechno. Každý 15 si musím uhrát sama, což znamená držet běhavý, nepříjemný tenis a zvyknout si na bolest. Je to náročné, ale jinak to neumím. Nedám za gem 4 esa, takže musím pinkat šachy a spoléhat na dobré oko a na perfektní výběr místa, abych věděla, co se v příštích sekundách stane. Posiluje mě, když cítím, že to na holku na druhé straně sítě zabírá, že začíná trpět, Třeba na bývalou světovou jedničku, Garbiň Muguruza, si vyloženě věřím. Ani nezáleží na povrchu. Prostě vím, že když budu jezdit na základní čáře jak pila a nebudu kazit, dá mi chybu. Tahle španělka se mnou ještě moc dobrých dní neměla. Nastupuje proti mě a ví, že se po každé vyburcuju a klidně s ní vydržím tři hodiny. Jenže pak jsou tady ty ostatní. Serena, které jsem ještě nevzala ani set a spol jsou tak dobré, že chybují fakt málo. A než se jim dostanu do hlavy, je mnohdy po zápase. Nestěžuju si. Věřím si většinou na každého, ale proti nejlepšímu můžu uspět jen v případě, kdy předvádím celou dobu svůj strop. Musím počítat s tím, že tyhle hráčky se umí zachránit a i v krizi trefí ESO nebo úplný nesmysl ze hry. Za rok takhle super nastavená zvládnu maximálně dva zápasy. Naposledy jsem to zažila ve Wimbledonu 2018. Ukrajinku Lesiu Curenko jsem smázla 6-1, a prostě jsem pořád věděla, co dělám i co přijde. Byla jsem v klidu, jistá sama sebou. I kdyby se to otočilo, zahraju v klíčovém momentě potřebný úder. Cítila jsem se tak pevná, silná, klidná a přitom bojovná. Byl to neuvěřitelný pocit a žiju z něj doteď. Stačí si na to vzpomenout a mám husí kůži. Ráda bych se naučila dostat se do těhle stavů častěji. Ale zároveň vím, že je mi vlastní boj, který bolí. Většinu sezony se na okruhu WTA tahám o každý balon. Výsledek je závislý na kombinaci zdraví, fyzického pocitu, mentální pohody a chuti. Někdy se trápím, někdy mě soupeřka zkouří, protože má dobrý den. Někdy se prostě nechytám, nevím proč a pak hodinu sedím smutná v šatně nebo si pobrečím v hotelu. Třeba jako na US Open 2015, kde se o to postarala Němka Sabin Lisicky. Doteď vlastně nevím, co se stalo. Hráli jsme večer a první dva sety byly maso. 4-6, 6-4. Šli jsme do sebe naplno. Několikrát jsem zariskovala a najednou bum, vedu v rozhodující sadě 5-1. <laughs> Prajerka neměla co hrát. Super, udržím si servis a čeká mě třetí kolo. Najednou spadla. Nevím, jestli to bylo vážné, nebo si chtěla odpočinout. Vyžádala si tříminutovou pauzu na ošetření, což prostě podle pravidel může. Na chvíli jsem si sedla a pak se šla zase rozcvičit, rozhodnutá ukončit to. Za deset minut to bylo 5-5. Pět pět. Nakonec jsem dostala 5-7 a uhrála pouhé dva 15 Jen jsem stála, chodila na základní čáře zleva doprava a sledovala, jak má Sabin přivřené oči a mlátí do toho. Najednou jsem se zoufale podívala na trenéra a houkla na něj, co mám dělat. Pokrčil rameny. Musela jsem sklopit hlavu a čau. Vůbec jsem netušila, co bylo špatně a nechápu to dodnes. Navíc Lisicky evidentně nesimulovala, po turnaji už v sezóně nepokračovala. Tenis je v tomhle šílená hra. Šíleně krásná. Stačí jeden úder a všechno, co se dělo předchozí hodinu, se najednou změní. Naštěstí tenhle scénář znám i z druhé strany. V poslední sezóně jsem na jaře prohrála osmkrát v řadě a říkala si, že to po další porážce snad zabalím. Na French Open mě na úvod čekala Japonka Kuruminara. Nejdřív jsem byla tak trapná, že jsem brala jako úspěch každý balon, který šel přes síť, ale nakonec jsem vydřela výhru 1-6, 6-3, 6-4. Zvládla jsem to zuby nechty stylem, kdy hnus střídal katastrofu. Jen jsem opatrně ťukala do míčku, což je přesný opak toho, co obvykle dělám. Zmohla jsem se jen na jeden výpad na síť, na jeden jediný riskantní volej. Nevypadalo to vůbec dobře, ale tahle zkušenost mi strašně pomohla. Zase jsem si naplno uvědomila, že musím úspěch vybojovat a tak trochu vytrpět. Nikdy bych neřekla, že si chci zápas hlavně užít. Tuhle větu u sportovců nesnáším. Užívat si můžu pocity po vítězném zápase, ale předtím se musím rvát naplno a překonávat bolest. Cítit, že něco dělám, že makám. Hraju jenom tenis. Slovo jenom je důležité. Takhle se koukám na svůj život, když nestojím na kurtu. Snažím se mít nadhled a uvědomit si, že jiní lidé prožívají mnohem horší věci než nepovedený zápas nebo sérii proher a pád v žebříčku. Neřeším existenční problémy ani vážnou nemoc. Mám se skvěle a uvědomuju si, že ty opravdu důležité věci se odehrávají jinde. Jenže pak vlezu na kurt a v hlavě se mi začne přehrávat jediná věta. Dej do toho všechno. Všechno. Nadhled najednou zmizí. Těsně před zápasem bývám protivná a nervózní, protože mi na tom strašně záleží, úplně mega. Jdu do toho na 100% a jsem plná emocí. V tu chvíli je mi fuk, že to někdy vypadá blbě. Když něco zkazím, neřeknu si, škoda ale soustředit se na další balonek. Jsem na sebe hrozně přísná, často dokonce hnusná. Pouštím to ze sebe ven, zařvu, zanadávám si, zahodím raketu. Až zpětně mi dojde, že to je někdy přes čáru. Několik posledních let řeším hlavně to, jak na kurtu ventilovat emoce a zároveň si neubližovat. Je to můj nekonečný boj už 16 let. Tak dlouho hraju na okruhu WTA. Přesně půlku života. V těžkých chvílích se ve mně probudí šílená malá bára, která sice byla juniorskou světovou jedničkou, ale uměla hystericky vyvádět. Přitom myslím, že už jsem lidsky úplně jinde. Určitě pořád zůstávám hodně přímá, ale duševně i mentálně jsem vyzrálejší. S tímhle vědomím mě mrzí, když vidím, jak mě vnímá část okolí. Začalo to v roce 2010, ve finále na turnaji v Praze. Mrdá mi v hlavě. Tuhle větu jsem pronesla mezi gemy při debatě s trenérem těsně před tím, než jsem nakonec prohrála. Zachytili to ruchové mikrofony, vidělo to dost lidí. Česká televize tvrdila, že jsem špatný příklad pro mládež a už nikdy nebude vysílat moje zápasy. Každý ví, že nejsem jediná, kdo si na kurtu rád uleví. Jenže z tohohle výstříku se proti mé vůli stala značka, se kterou mě pořád hodně lidí spojuje. Způsobuje to nepoměr. V mém případě se pořád zbytečně řeší věci, které nesouvisí se sportem. Cítím, že mě určitá část společnosti bere jako nějakou neposlušnou holku, a jsem z toho nedůvěřivá a paranoidní. Stane se, že se kvůli tomu přetvařuju a jsem otrávená, což není dobře. V tomhle stavu je těžké být já. Mrzí mě to a myslím, že můj veřejný profil neodpovídá realitě. Jsou chvíle, kdy na mě kvůli tomu padá určitá deka. Jsem ve svých očích obyčejná holka. Citlivá, křehká, něžná. Ráda se směju, v soukromí nemám žádné maníry, ani nejsem buldok, jako na kurtu. Jenže zároveň dělám vrcholový sport, kde ženská musí umět být tvrdá a trochu chlapská. Kvůli maximálnímu výkonu je to potřeba. Mám naštěstí spoustu fanoušků. Vidí to, chápou to a cení si mě hlavně jako tenistky a bojovnice, která v zápase odevzdá všechno, co v tu chvíli má. Berou, že jsem někdy zprostěnda, ale hlavně je baví, jak hraju, protože to má říz a ukazuju mnohem víc energie než ostatní. Uspokojuje mě vědomí, že se taková divákům líbím. Ale pak tu jsou ti druzí, kteří mi připomínají jen to horší. Z toho důvodu mám na internetu skoro stejně kontroverzních videí jako John McEnroe. Na turnajích sice nesleduju, co se o mě říká a píše v médiích a v diskuzích, Jenže pár borců si na mě po každé umí sehnat telefon a pak mi pošlou the best of. Urážlivá hodnocení, kde ještě zvýrazní speciální pasáže, abych je náhodou nepřehlédla. V jejich očích jsem zprostý prcek, který měl kvůli lékům na hubnutí pozitivní dopingový test, kterému vyšetřovali tátu kvůli drogám a který se rozešel se známým zpěvákem. Zvláštní, že v tomhle popisu mé osobnosti chybí zmínka o tenisu, O tom, že jsem odehrála na túře přes 1500 zápasů, včetně dvou vyhraných turnajů v singlu a 21 v deblu. Že jsem slavila čtyřikrát zisk Fed a i dnes po třicítce se pořád zlepšuju a držím si v žebříčku postavení okolo 20. místa. Přede mnou je navíc starší jen Vínas Williams. Debaty o mých výkonech beru všema deseti, ale osobní kritiku bych si ráda odpustila. Nejdrsnější zprávy dostávám od sáskařů. V lepším případě mi napíšou, že jsem kráva a posílají mi číslo účtu, kam jim mám navalit peníze za skažený tiket. V tom horším vyhrožují, že se na mě někde počkají, že mi uříznou hlavu a narvou mi ji mezi nohy, že se nikdo z mé rodiny nedožije Vánoc. Hm. I tohle je můj život. Přitom hraju jenom tenis. Tenis je nejnáročnější sport na světě. Nikdo mi nevymluví, že by to mohlo být jinak. Dobře, sice neskáču nikam po hlavě, nedřu dlouhé hodiny v kuse na maximální tepovce a při hře nejde o život. Jenže kombinace fyzické zátěže, cestování, množství turnajů a tlaku na výsledky je v mých očích nedostižná. Pro imunitu, která rozhoduje úplně o všem, je to šílený zápřech. Sezóna začíná každý rok v lednu a končí v listopadu. Nemáme prakticky žádnou pauzu. Úplně vypnout si můžeme dovolit maximálně na dva týdny. Pak se jede na novo. Pořád cestujeme. Jsme věčně zavření v jednom kufru. Lítáme sice do vyhlášených destinací a bydlíme v nejlepších hotelech, ale stejně většinu nevidíme nic jiného než kurty. Přeletíme půl světa. Máme jetlag jako prase. Hned musíme trénovat, a další den nás čeká zápas. Je to přesně naprogramovaný cirkus. Většinou si nedovolíme jít prohlížet památky. Zajdeme maximálně na kafe, abychom zbytečně neplýtvali energií. Lidi i činnost jsou pořád stejný. Mění se maximálně povrch, na kterém hrajeme. Žít tenhle život je makačka na bednu, ale ani náhodou nechci, aby to vyznělo jako brečení. Pokaždé, když se chci nahlas vyřvat, jaká jsem chudinka, uvědomím si, že to tak vůbec není. Už jen proto, jak královsky máme všechno zaplacené. Tenisté se mají skvěle, ty bláho, úplně nejvíc. Když to srovnám s ostatními sporty, nemůžu kňučet, že je to tvrdé. Že kvůli kombinaci neustálého cestování a fyzické námahy třeba tři měsíce nedostanu menstruaci. Že mě všichni neustále hodnotí. Že musím podat výkon, že u toho musím vypadat co nejlíp. Tenisté jsou, co se týče Pricemany, sportovní šlechta. Dřiná se nám vyplatí, kdo je dobrý, což se týká zhruba elitní padesátky v žebříčku, si může přijít na takové peníze, že už pozbytek života nemusí řešit nic. Sice vůbec neplatí údaje, které kolují na internetu, protože víc než 50% zdaníme, navíc hodně stojí náklady spojené s turnaji a realizační tým, jenže i tak jde ve finále o výborně oceněnou práci. Se vší pokorou si navíc troufám říct, že by to mohlo být i lepší. Je to vždycky o úhlu pohledu. Zvenčí si žijeme královsky, ale když jste na okruhu dlouho a vidíte, jak funguje systém, myslíte si, že by price money mohly být i vyšší. Tenis hrají desítky milionů lidí na celém světě. Konkurence je obrovská a velké peníze si vydělá jen pár desítek z nás. Turnaje si z celkové dotace berou strašně moc procent a holky jsou oproti chlapům pořád chudinky. Fakt, v mých očích je sice mužský a ženský tenis úplně jiný sport, protože my hrajeme na Grand Slamu maximálně tři hodiny, zatímco chlapi se tam klidně přetahují půl dne. Vůbec nesrovnávám dřinu a zátěž. V tomhle ohledu je to bez debat jiná liga. Na druhou stranu mi přijde správné, že za čtyři největší turnaje dostáváme stejné peníze. Ve zbytku sezony totiž kluci mají mnohem víc akcí, které jsou často dvojnásobně dotované než ty naše. Je mi jasný, že by se mnou hodně lidí nesouhlasilo. Protože když jde o to, co kdo z čeho bude mít, debata se vždycky zvrtne. Prachy umí hodně věcí zničit, což dokazují vztahy v tenisu. Jsou zvláštní a na prvním místě je osobní prospěch. Každý, včetně mě, si chce z koláče ukrojit co nejvíc. Je to totiž sakra dobrý koláč. Vzniká z toho boj i mimo kurt. Sice si netrháme vlasy, ale my ženské proti sobě neumíme hrát a pak jít večer na kafe. To se stává jen výjimečně. Je jen pár holek, s nimiž si lidsky sedím a vidím je ráda i poté, co mi utečou ze dvou mečbolů a pak mě porazí. S většinou ostatních to tak nemám a ani nechci. Nepovažuju je za své kamarádky, ale za soupeřky. Mluvím o hráčkách z celého světa. Vídáme se nejen na turnajích, ale i na tréninku. Jenže to je všechno. Výjimku tvoří reprezentace. Petka šlape zásluhou našeho kapitána Petra Páli. Jezdí s námi po grenslemech, udržuje kontakty a dělá pro nás maximum celou sezonu. Umí to. A evidentně si uvědomuje, že není sranda, aby spolu během týmové soutěže vydrželi čtyři holky celý týden úplně v pohodě. Bylo mi v týmu hezky po každé, když jsem v něm nastoupila. A je super, že jsem byla čtyřikrát v součástí sestavy, která získala trofej. Po každé to bylo spojené s příjemnou atmosférou. Chovali jsme se jako profesionálky. Uměli jsme přijmout svou roli i jako určité spestření tenisového života, který je jinak přísně individuální. Dokázali jsme se chovat tak, aby nám bylo fajn. To samé platilo i na Olympiádě v Ryu 2016, kde jsem získala sludskou šafářovou bronz v deblu. Všichni tenisté si pomáhali, kluci i holky, a vytvořilo to neuvěřitelnou atmosféru. Bylo cítit, že chceme bojovat za Česko. V prvním kole jsme vyřadili sestry Williamsovi a medaile pro nás měla chuť zlata, i když byl poslední zápas divný. Museli jsme porazit Andreu Hlaváčkovou s Lucí Hradeckou. Nakonec jsme to ale všechny společně oslavili v Českém domě a za pár hodin už letěli na další turnaj. Často se říká, že my Češi nejsme jako národ dostatečně hrdí. Podle mě je to byl blbost. Když to srovnám s ostatními státy, s američankami nebo s ruskami, které se nikdy nesešly v nejsilnějším složení, umíme být jako reprezentantky hodně lidské, což není zrovna zvykem. Ženské si uvědomují moc dobře, jak to je. Pořád se vzájemně hodnotíme. Tím, jak se výdáme celou sezonu a navíc spolu soupeříme, je všechno mnohem výraznější. Převlékáme se v šatně a sledujeme, která z nás přibrala. Víme, že se tá a tá rozešla s klukem. Máme radost, když některá naše favoritka výsledkově vybouchne. Na oko se na sebe usmíváme, ale jde jen o takové divadílko. Věci ve skutečnosti cítíme jinak. Vzájemně se tolerujeme, ale jinak se nezajímáme. Jsou typky, které vyloženě nemusím. Řeknu jim jen čau. A to znamená čau jako ahoj. I čau jako s bohem. Tváře, které mi nesedí a přesto na ně koukám celý rok, mi berou hodně energie. Musíme žít všechny s tím, že to tak je, a fungovat vedle sebe. Hrála jsem třeba proti Rusce Darie Kasatkynové a měli jsme všetně skřínky hned vedle sebe. Připravovali jsme se ve stejný čas. Koukala jsem, jak se dělá pití, jak se rozcvičovala. Věděli jsme o sobě všechno. Šli jsme na kurt, prohrála jsem a pak jsem sledovala, jak se všetně raduje. Nemyslela to zle. Ale v tu chvíli to nebylo to, co jsem potřebovala vidět. Neměla jsem na výběr a musela to zkousnout. Nebylo kam uniknout. Osobně tohle vnímám citlivěji, takže když někoho vyklepnu, nedávám mu to sežrat, aby se trápil ještě víc. Pro výhru sice udělám na kurtu maximum, ale na konci se po každé snažím soupeřce podat ruku a nezraňovat ji, když vím, že bude mít co dělat, aby se sama oklepala z porážky. Myslím, že v určitých situacích poznám, co se sluší. Nejlepší je odehrát si svoje a pak odjet do soukromí, do hotelu, být sám. Jo, většinu roku jsem sama a mým hromosvodem jsou trenéři. Na tenis David Kotiza, na kondici Daniel Heiret. Mají to se mnou hrozně náročné. Všechno na ně navalím a pak čekám, že mi hned dají radu, po které se věci zlepší. Pořád je zasypávám svými pocity. Abych to na tu hře zvládala i bez nich, musím se každý den těšit aspoň na něco malého. Najít super místo, kam večer zajdu. Dát si dobré kafe nebo jídlo. Koupit si něco na sebe, abych neblbnula z toho, že vytahuju z kufru pořád stejné džíny. Jsou to detaily, možná prkotiny, ale dělají hrozně moc. Musíme mít dojem, že mám svůj čas pod kontrolou, protože nejhorší, co se dá udělat, je jít do opuštěného pokoje, kde si pustíte seriál. Tak se dá fungovat jen chvíli. Pak vás to semele. Na psychiku je náš sport záhul, ale nevím, kolik lidí z elity má psychologa nebo mentálního kouče. Ten můj se jmenuje Radek Ševčík. Spolupracujeme čtyři roky. Žije na Slovensku, kde má rodinu a komunikujeme většinou na dálku. Pomáhá mi zvládat stavy na kurtu. Vím, že každý z nás má v sobě víc já. Když jsem nenaladěná, převládá ve mně to špatné a říkám si hrozné věci. Ty tu nemáš co dělat, nebo jeď radši domů. Tohle potřebuju s psychologem probírat víc než to, co mám zahrát za stavu 40-30. Už se nenaučím nový forehand, nezměním držení rakety, ale ve vypjatých momentech můžu seštelovat myšlení. Rozhodně mám na čem pracovat. Radek mi dává úkoly, které mě zaměstnávají hned od rána. A to nejen v den zápasu. Jde třeba o dechové cvičení, odříkávání osobní mantry nebo o poslouchání audio nahrávek a meditační hudby. Splním úkol, mám skvělý pocit, že jsem pro sebe udělala správnou věc. Umím z toho žít celý den a být pozitivní. Taky si píšu deník, kde si můžu vytřídit myšlenky. Pokud ale cítím, že je na stránce hodně negativ, Vytrhnu list, zmuchlám ho a hodím do koše. Když se k tomu teď přiznávám veřejně, připadá mi to šílené. Ale tohle je zkrátka věc, u které jsem sama sebou. Sama se sebou. Stejné je to i v případě, kdy si zapálím svíčku. Tu vozím na každý turnaj. Udělám na pokoji atmosféru, dám si něco dobrého, lehnu si a odpočívám. V tuhle chvíli je mi hrozně fajn. Mám dojem, že je to moje osobní očista. Způsob, jak vystoupit z tenisové virtuální reality a nestratit kontakt s tím, čím skutečně jsem. U sportu mě drží cíle a sny. Začalo to už ve dvou letech. Naše rodina vyrazila na výlet do Wimbledonu. Šli jsme do tamního muzea a já v něm dědovi řekla, že tady budu jednou hrát. Je zvláštní, že si to pamatuju. A ještě zvláštnější je, že si po 30 letech můžu pohladit londýnskou trávu a uvědomit si, že se mi něco povedlo. Wimbledon je pro mě z toho důvodu výjimečné místo, kterému se vyrovná jen Melbourne. Na Australian Open jsem se poprvé v kariéře kvalifikovala na Grand Slam a poprvé jsem tam také přešla přes první kolo. Po každé, kdy se do Austrálie vracím, obejdu pár povinných zastávek. Uklidním se na odstrčeném místě u řeky a zajdu do oblíbené kavárny. Ta současná se jmenuje SOS a objevila se mě teprve před pár lety. Ukazuje to, že už hraju fakt dlouho a mám štěstí, že jsem si mohla dovolit věnovat se právě tenisu. Tenhle sport dělá už na začátku přísné síto. Pokud ho chcete hrát pořádně, musíte mít peníze. Já dostávala od mala všechno, co bylo potřeba. Nejdřív soukromého tenisového trenéra a od osmi let i osobního kondičního kouče. Jmenoval se Karel Rubáš, učil na Plzeňské sportovní fakultě a do mých 20 let byl jedním z nejdůležitějších lidí v mém životě. Naučil mě běhat a hýbat se na kurtu. Celé dětství jsem mohla strávit v Plzni na Slávy. Po škole jsem přišla do areálu v půl druhé a byla tam až do sedmi. I teď to vnímám jako nejhezčí možné dětství. Pořád jsem hrála, pinkala si o zeď, běhala s kamarády v parku a do toho jsem zvládla do dvanácti i krasobruslení, což byla skvělá průprava. Získala jsem stabilitu a pochopila, jak se musím točit v bocích, což je i v tenise hodně důležité. Nejspíš i proto jsem do šestnácti skoro pořád vyhrávala, a zvykla si na to. Jakmile vše začalo být jinak, byla jsem nepříčetná. Teprve na okruhu WTA jsem poznala, co je to pravý tlak. A jako mladé tele jsem ho neunesla. Všichni z toho byli zaskočení. Já i rodiče, na které jsem přenášela nervozitu. Přitom mamka s tátou mi dřív nechávali velkou volnost. Nikdy nestáli za plotem a neřvali, že něco musím. Navíc věděli, že na trénincích nejsou potřeba – protože jsem nic nešedila. O to víc nás fáze, kdy začalo skutečně o něco jít, zaskočila. Tehdy jsem si uvědomila, že si musím své místo vybojovat. Což je věc, kterou mám určitě po tátovi. Je v invalidním důchodu, postižený na nohy. Pracoval v uhelných dolech v Nýřanech. A jednou, ještě když jsem nebyla na světě a se byly teprve čtyři roky, o to zavalilo. Od té doby má přerušenou míchu. Podle prognóz už nikdy neměl chodit. Máma ho obracela v posteli a starala se o něj. Musela v tu dobu zvládat i studium na škole, práci a starost o malé dítě. Je výjimečná, strašně schopná, pořádná a ve všem velký pedant. Určitě po ní mám tvrdohlavost, protože se nevzdává. V téhle kombinaci to spolu rodiče zvládli. Táta byl dva roky ležák, ale pak se znovu postavil. Od kolen dolů přitom pořád nic necítí. Navíc nevidí na levé oko, jenže dělá skoro všechno. Jezdíme spolu i na snowboardu. Na jeho silnou vůli si vzpomenu pokaždé, když cítím, že potřebuju pomoct. Táta je ale s mou kariérou bohužel spojován i jinak. Měl velký invalidní důchod a k tomu slušnou rentu. Navíc začal podnikat. Neznám detaily, ale pak se dostal před soud kvůli drogám. Každý si může najít na internetu, o co šlo. Vím, že je užíval i na mírnění bolestí po úrazu a pro mě zůstal pořád vzorem bojovníka. Myslím na něj i ve chvílích, kdy v dlouhé sezóně ztrácím chuť. Lhala bych, kdybych řekla, že chci na každý turnaj, tak to fakt není. Po Australian Open těžko snáším náročný přesun do Dauha a do Dubaje. To samé se opakuje například po US Open, kdy nás čeká šňůra v Japonsku a v Číně. V těchto chvílích mi vždycky chybí to, co nemám domov. Bydlím v Praze na letné, což je magické místo, které zbožňuju. Mám to blízko na kurty ve Stromovce i na kondiční výběhy do schodů u metronomu. Vedle toho je to ideální výchozí bod na moje oblíbené obchůzky. Miluju jídlo, restaurace a kavárny. I ve světě si hledám hipsterské a alternativní podniky. Když vím, že někde otevřeli něco nového, hned se tam zajdu podívat. V kavárně klidně prosedím tři hodiny, ale je to všechno svědomím, že mě pak čeká trénink. Po chvíli klidu mi začíná hrabat a těším se na pevný režim a přesný plán. Jsem v tomhle úplný magor. 7.30 stávám a snídám. 9. jdu na trénink. 11.30 dám si oběd. 14. jdu na trénink. 18 jdu na regeneraci, 19.30 dám si večeři. Zbytek dne bych pojmenovala jako přípravu na spánek. Uvědomuju si, že to, co přijde po ukončení kariéry, pro mě bude mnohem těžší. Stoprocentně. Přitom si nemyslím, že bych byla neschopná. Sport mě naučil samostatnosti, zařizuju si veškerý servis na turnajích v cizím jazyce. Jenže je to pořád jen moje pohodlná publina, na kterou jsem zvykla. Neumím nic jiného, než hrát tenis. A cítím, že mě to může omezovat, ale už teď jsem rozhodnutá, že budu chodit do práce, abych se nezbláznila. Jsem organizátorka, takže si umím představit, jak mám na starosti produkci akcí. Hlavně se nesmí stát, že se ráno probudím a nebudu vědět, co s časem. Naštěstí ještě nemám dojem, že bych měla končit. Naopak, mám dobrou, stabilní formu. Už dlouho patřím do třicítky na světě, kam se spousta holek snaží dostat celý život. Postupně si přicházím na svůj pravý styl. Skládám do něj poslední dílky puclů a cítím se hodně dobře. Přijde trénink a těším se, že to bude bolet. Přijde zápas a těším se, jak ukážu, že na to mám. Kurt je pořád místem, kde si připadám přirozená, tak jako nikde jinde. Jsem zavřená ve svém světě. Lajny, raketa, míč, já, moje hlava a schopnosti. Sama za sebe rozhoduju, co vytvořím a pořád mě to maximálně baví. Přesně tady chci být. A ještě mě čeká pořádná jízda. Prostě to vím.